a vítám vás u očekávaného videa za 1000 odběratelů. Já vám za to strašně moc děkuju, sice to trvalo trošku delší chvilinku, ale jsme tady, dokázal jsem to právě díky vám, fanouškům, kteří jste mě pořád podporovali, věřili mi a já jsem to díky vám, díky tomu nevzdával a proto jsme se dostali až sem, k hranici 1000 odběratelů, kterou jsme úspěšně překonali. Já vám za to ještě jednou strašně moc děkuju a proto jsem pro vás připravil speciál, který se skládá ze 3 dílů. V tomhle dílu, v tom prvním dílu se podíváme na moje komentáře starý přes rok, možná už tam budou i nějaký 2 roky starý komentáře a dozvíte se v nich opravdu hezký věci o mně, jaký jsem byl. A já doufám, že jste si užili ten začátek, užijte si ještě pokračování tohohle videa, doufám, že vydržíte až do konce. Zatím se mějte a čus!
toto by bylo to videjko z těch komentářů. Jak jste se mohli všimnout, tak tam bylo víc typů komentářů, jako je třeba hejtovní komentáře, prostě sprostý komentáře, pak tam byly nějaký komentáře slušný. Hodně komentářů bylo ve stylu, že co slovo, to plz. Prostě vyjadřování na úrovni menšího dítěte, opravdu hodně malého dítěte. Pak tam byly třeba i komentáře, jak jsem si psal se slavnýma, jako je Aty, nevím, jestli tam byl i Nejfik, ale s tím jsem si taky psal, to nevím, jestli jsem tam vložil. A hodně různých ještě dalších typů, ale fakt nejčastější byly ty hejty. To prostě říká se samozřejmě, moudřejší ustoupí, ale já jsem moudřejší rozhodně nebyl. Já doufám, že jsou vidět pokroky za prvý jak ve vyjadřování, tak za druhý jak v tvorbě. Opravdu nechápu, jak jsem mohl, teď mi píply hodinky, vůbec nechápu, jak jsem mohl v té době vydat nějaký video, když se na něj takhle koukám zpětně, anebo jak jsem mohl napsat nějaký ten komentář, na který se teďka koukám zpětně. Třeba si teďka už nemyslím, že za ten rok dva se budu koukat na komentáře, který píšu teďka, a taky si budu říkat, pane bože, co jsem to psal. Protože už si myslím, že ty komentáře trošku nabírají toho smyslu, proč tam jsou, že jo. Takže já si myslím, že by to pro tenhle první díl mohlo být všechno. Já vám moc děkuji za hlednutí, ještě jednou vám moc děkuji za neuvěřitelných 1000 odběratelů. A nyní prozradím, co bude příští díl, který bude následovat asi až za dlouho. Jelikož zítra ráno, což je zítra sobota, nevím, jestli to stihnu vydat dneska v pátek, tak jedu na týdenní dovolenou, takže videjka nečekejte. Možná teda asi nebudou, nemám nic předtočeného. Nyní jsem vás zásoboval hodně videjkama, ale automaticky hned jak přijedu, tak samozřejmě něco vydám. A teda k tomu druhému dílu. Jako druhý díl budou ukázky vesnic Clash of Clans a Bombíčevo, což si strašně moc píšete, takže vám splním vaše přání, ale tohle nebude to tak jednoduchý. Můžete si vybrat, jestli chcete mít vesničku z Bombíče nebo z Clashe, to musíte jenom jednu, to si můžete vybrat. A vezmu 35 lidí. Vezmu 35 lidí, kteří si napíšou komentář a není to, kdo si ho napíše první. Pozorně poslouchejte. Chci ten komentář tak, abyste mi napsali, co se vám líbí na mojí tvorbě a co se vám nelíbí na mojí tvorbě. Neberu komentáře, Ogi, seš nejlepší youtuber, úplně bez chyby. Ne. Každý youtuber nebo každý člověk není dokonalý. Všichni máme mouchy nějak, jak se říká. Takže chci od vás upřímně číst, jako napište upřímně, co se vám líbí na mojí tvorbě a naopak, co bych měl zlepšit, protože mě vaše názory opravdu zajímají. A pod to můžete samozřejmě napsat vaši vesničku a jestli to chcete v Bombíč nebo v Clashku. Beru teda 35 lidí, kteří si napíšou komentář. Tohle by bylo pro tohle videjko všechno. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Pokud se vám tohle videjko líbilo, mohli byste dát like, popřípadě sdílet svým kamarádům. Pokud se vám tohle videjko nelíbilo, tak dejte dislike a napište proč, abych se měl v čem zlepšit. Já se tady na vás těším už po páté u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus!